Děkuji. První, koho musím uvítat, jsou naši hudebníci. A to je Lucie a Jakub. Celý večer budou improvizovat, doplňovat improvizace tím, co je právě napadne, co se bude hodit a co bude souznít hráči. Improvizační liga patří mezi divadelní sporty. Sport a divadlo, abych to jednoduše řekla, vážení diváci, mají společnou radost ze hry a proto jsme dneska večer tady. Nyní uvidíte hráče dvou týmů, oranžového a zeleného týmu. Já je pozvu na jeviště a oni tady před vašimi zraky budou se rozcvičovat. Uvidíte, jak trénují. Jak každý týden trénují spolupráce na jeviště. Trénují souhru, porozumění, pochopení. Snaží se svým nápadem podpořit hru, neprosazovat se, ale pochopit. Jsou to pravidla, která na jevišti i v životě platí. Přátelé, improvizační liga právě začíná. Prosím, potlesk!